Děti jsou skvělé, úplně úžasné, tleskám zase dětskám, oni tak reagují, to je, kdyby jsme tak někdy my uměli být takový bezprostřední, jak oni. Tak, dnes budeme pokračovat dalším oddílem Kázání nahoře, tentokrát se ale trošku už přesuneme do 7. kapitoly evangelisty Matouše a budu číst od 1. po 6. verš. A teď se dívám, že jsem si ho vůbec nedal ani neskopíroval do textu. Tak. Hned to najdu a budeme číst. Nesuďte, abyste nebyli souzeni. Neboť jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni. A jakou měrou měříte, takovou Bůh naměří vám. Jak to, že vidíš třísku v oku svého bratra, ale trám ve vlastním oku nepozoruješ? A nebo jak to, že říkáš svému bratru dovol, a ti vytáhnu třísku z oka, a hle, trám ve svém vlastním oku nevidíš? Pokrče, nejprve vyjmi ze svého oka trám a pak teprve prohlédneš, abys mohl vyjmout třísku z oka svého bratra. Nedávejte psům, co je svaté, neházejte perly před svině, nebo je nohama zašlapou, otočí se a roztrhají vás. My jsme v předchozí části, určitě vzpomínáte, hovořili jsme o vztahu člověka k penězům, k majetku, mluvili jsme také o takové výzvě k štědrosti, o důvěře v Boha, v boží zabezpečení. A vlastně jsme si říkali, že tyto věci jsou takovou součástí, nebo měly by být součástí zbožného života každého věřícího člověka. Samozřejmě byly tam i ty varování přímo, nemůžete sloužit Bohu i mamonu, majetku, mimo jiné. Ale proč dává Ježíš takovou silnou výzvu, nesuďte, zrovna po tomto oddílku, po té, co hovoří vlastně tady o těchto věcech, které jsem vzpomínal. A říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni. Možná právě proto, že mnozí lidé jako usilují žít podle těchto slov, chtějí být zbožní a jsou zbožní, ale můžou se dostat do problému, že vlastně začnou soudit druhé lidi za to, že nedělají to, co oni, že podle nich jsou málo zbožní, že nevěnují dostatek času na boží slovo, na modlitby, na společenství s věřícími, na svůj duchovní růst a mnohé další věci. No ale pak zase mohou být lidé, kteří naopak vidí důležitější potřeby, třeba zrovna to, co Ježíš vzpomínal, že bychom se na to neměli soustředit, to znamená myslet jenom na majetek, na nějaké budoucí zabezpečení hmotné. A takoví lidé často vlastně začnou ty Ježíšová slova zlehčovat a neberou je nějak vážně nebo doslova. S čím se jako křesťané vlastně potýkáme, když soudíme? Tak určitě vlastně jedna z takových prvních věcí, které bychom řekli, že vlastně soudíme lidi kvůli chování, kvůli jejich jednání, kvůli jejich způsobu. Často soudíme motivy těch lidí. Někdy lidé mají výčitky svědomí kvůli některým věcem a už nám to stačí, abychom je soudili. Přitom ty věci třeba nemusí být vyloženě špatné. A určitě bychom si měli dávat pozor na to, vlastně soudit službu druhých křesťanů. No a myslím, že už neměli bychom nikdy tím, že mluvíme zlé o svém bratru nebo o sestře, tak tím vlastně takovým způsobem vlastně také toho druhého soudíme, když o něm špatně mluvíme. Někdy také vlastně si dovolujeme soudit věci, o kterých ani sami moc nevíme. Prostě vidíme jenom něco z toho, ale hned je dokážeme rozebrat a posuzovat. Vidíme často lidi, jak jsem vzpomínal, nějakým způsobem jednat, nebo naopak nejednat, jak bychom si to představovali, ale my vlastně vůbec nevidíme do toho lidského srdce. Nevíme, proč lidé často dělají to či ono, proč třeba mluví tak, jak mluví, nebo jaký mají důvod k tomu či onomu. My prostě vidíme jenom to, co je vidět, ty věci vnější. A Ježíš nás před tímto varuje. Říká, si uvědomte, že pokud se z vás stanou soudci a začnete lidi soudit, no dobře, ale podle toho, jak je soudíte, tak budete souzeni i vy. Což je velmi závažné. Ježíš tam říká, a vzpomínali jsme, že jakým soudem soudíte, tak budete soudit vy. Jakým způsobem, jak budete tvrdí ve svém soudu, tak budete souzeni i vy. Jeden bratr napsal, máme odvahu se modlit k Bohu za to, prosím tě, Bože, suď mě takovým způsobem a takto a stejným metrem, jako já soudím ty druhé. Nevím, našel by se někdo takto, kdo by se takto z vás chtěl modlit? Bože, suď mě, jak já soudím ty druhé. Buď ke mně úplně stejný. V Římanům ve 14. kapitole Pavel píše, proč tedy ty, slabý, soudíš svého bratra? A ty, silný, proč zlehčuješ svého bratra? Všichni přece staneme před soudnou stolici Boží, neboť je psáno, jako že jsem živ, pravý Hospodin, skloní se přede mnou každé koleno a každý jazyk vyzná, že jsem Bůh. Každý tedy sám za sebe vydá počet Bohu. Nesuďme už tedy jeden druhého, ale raději posuďte, jak jednat, abyste nekladli bratru do cesty kámen úrazu a nepůsobili pohoršení. Ve skutečnosti, pokud se stavíme do role soudců nebo soudce, tak se vlastně stavíme na místo Pána Ježíše Krista. Ten jediný má právo soudit. A myslím, že bychom si tyto věci měli velmi rozmyslet. Nicméně znamená to, že nemáme vůbec soudit ani rozsuzovat. Ježíš si trošku odporuje, jakoby. U Jana v 7. kapitole 24 říká, nesuďte podle zdání, ale suďte spravedlivým soudem. Jinými slovy říká tedy suďte, ale buďte spravedliví. Jedna z takových věcí, která náleží Bohu soudit, tak je, kdo bude v nebi a kdo nebude. Kdo bude v pekle a kdo nebude. A já se přiznám, já jsem se taky s těmito otázkami už setkal. Ano. Jak to teda bude s tím člověkem? Bude v nebi, anebo nebude v nebi? Je v nebi, nebo není v nebi? Protože on to a to. A já si myslím, že je velmi poctivé říci, já nevím. Protože v okamžiku, když začnete jako nějak vyjádříte svůj názor na to, protože ten člověk vlastně vás vybízí k tomu, abyste posoudil a stal se soudce toho člověka. Ale já nejsem soudce, proto řeknu, já nevím, o tom já nerozhoduji. O tom rozhoduje Bůh. A jestli ten člověk jde do nebe nebo do pekla, Bůh je ten spravedlivý soudce. Jedině on dokáže soudit. Ne podle zdání, ale spravedlivě. Takže Bůh, který vidí do srdce člověka, tak nebude posuzovat podle toho, co vidíme my, ale podle toho, co vidí on. Tedy i podle nitra. Jak jsem vzpomínal, kolik lidí dělá mnohé věci pod tlakem okolností, nebo něco nezvládají z různých důvodů. Mnozí lidé jsou prostě nemocní. Mají nějaké duševní zranění třeba z mládí. Nemohou překonat některé věci jako druzí lidé. Někdo může být pod duchovním tlakem. A my často místo, abychom se za ty lidi modlili, tak je soudíme. Vzpomínal jsem také souzení ve věcech, které sami o sobě nejsou špatné nebo dobré. Tak třeba internet, nebo televize, nebo počítač, sociální sítě, využití volného času a jiné věci. A nebo dokonce Bohuš Vojnar vzpomíná ve svém komentáři Matoušovi i vztahy. Ty věci sami o sobě nejsou hříšné, ale často záleží, jak ty věci vlastně my používáme. jestli je používáme hříšným způsobem nebo tím božím způsobem. Ale tyto soudy opravdu nejsou na nás, abychom to posuzovali. Co může být pro někoho velikým pokušením a velkým problémem, tak vlastně vůbec nemusí být pro druhého. Jsou třeba lidé, kteří nemají doma televizi, protože zjistili, že ta televize buď pro ně byla nějakým pokušením velkým, anebo prostě na ní trávili moc času a říkali, vůbec to není dobré, akorát mi to žere čas, tak prostě budu se věnovat jiným věcem, ať už svým nebo zbožnějším, a prostě tu televizi dali pryč. Je to jejich rozhodnutí, jejich problém. Ale problém je, pokud tyto lidé začnou odsuzovat ty druhé za to, že televizi mají, anebo že se na ní koukají. Víte, každý z nás přijal Ducha Svatého. Každý z nás ví a cítí, kdy se začne stávat na těch věcech závislý a kdy ty věci začnou být pro něho špatné. A jedna z takových úplně nejhorších věcí, která je, když mluvíme o soudu, je, když za vámi přijde bratr nebo sestra s nějakým problémem a první věc, kterou vy uděláte, často možná ne hned, jako zjevně, ale prostě už ve svém srdci, že toho člověka vlastně už vevnitř odsoudíte. Jak to, že to můžeš dělat? Jak jsi to mohl dopustit, že se to stalo? A podobně. Přesto jsou věci, které, jak jsem Ježíš vzpomínal, potom posuzovat máme, rozsuzovat. V 1. Korinským 6. kapitole od 1. po 8. verš se hovoří o tom, že věřící lidé, kteří mají často nějaké spory s druhými, tak chodí k pohanským soudům, místo aby šli vlastně do církve k lidem, ke kterým mají důvěru, kterým věří, a nechají rozsoudit ty lidi tam. On tam říká, což nevíte, že boží lid bude soudit svět, jestliže budete soudit svět, nejsme snad schopni rozsuzovat takové maličkosti? Nevíte, že budeme soudit anděli, tím spíše věci všedního života? Máte-li spory o tyto všední záležitosti, proč se obracíte k těm, kteří nemají s církví nic společného? Vašemu zahábení to říkám. Jinými slovy, tam vlastně vybízí, že máme pomáhat rozsuzovat věci, například v nějakých sporech, které vzniknou mezi věřícími lidmi. Máme jim pomoct rozhodnout. Dále je to samozřejmě známá výzva vlastně k církvi soudit vlastně hříchy svých členů. A pokud je to nějak možné a nutné, tak k tomu dělat i potom nějaké následné kroky. Ježíš říká si, že tvůj bratr proti tobě, anebo zhřeší, jdi a pokárej ho mezi 4 očima, v závorce tam poslechne-li tě, získal si svého bratra. Jestliže by neposlechl, vezmi sebou 1 nebo 2 svědky, aby ústy 2 nebo 3 svědků byl potvrzen každý výrok. A jestliže ani by je neposlechl, pověz to shromáždění. A jestliže by neposlechl ani shromáždění, a děti pohan jako celník. Jinými slovy, tady dokonce je takový, že vlastně nejen i vedoucí, ale i ta církev celá se vyjadřuje a může vyjádřit k tomu. Samozřejmě jsme také vybízeni v písmu, že máme soudit nebo rozsuzovat vlastně učení, které se káže, učení kazatelů a učitelů, jestli kážou v souladu s božím slovem. Třeba u Matouše v 7. kapitole v 15. verši varování před falešnými proroky, že máme rozsuzovat podle toho, jaké ovoce, to, co ti proroci říkají, jaké to ovoce to vlastně nese. A říká strom, který nese špatné ovoce, tak je špatný, protože kdyby byl dobrý, tak nemůže nést špatné ovoce. A v Korinským 14.29 se mluví o duchovních darech, říká proroci, ať mluví 2 nebo 3 ostatní, ať to rozsuzují, ať rozsuzují to slovo. Dokonce máme schopnost rozlišovat, jestli člověk je věřící nebo nevěřící. Teď neřeším, jestli bude spasený nebo takové věci. To už je prostě druhá věc nebo následná věc, se může stát během jeho života, my to nikdy nevíme v tu chvíli, i když to s tím samozřejmě také souvisí. A on tam říká 2. Korinským 6.14, nebuďte zapřešní do cizího já s nevěřícími. Neboť co má společného spravedlnost s nepravostí, jaké je společenství s fatmou, jaký je souzvuk Krista s Belienem, jaký je podíl věřícího s nevěřícím. Jinými slovy, tady jde o určité rozsouzení. Ano, ten člověk je věřící, patří Kristu. A ten člověk je nevěřící. Mluvím o tom, co není zas tak složité rozpoznat. Ano, teda většinou. A proto on říká, vlastně je potřeba toto rozlišovat. A tady vlastně mluví zrovna o svazcích, o budoucích manželských svazcích. Abyste rozsoudili. Jestli ten člověk, si víš, že ten člověk je nevěřící, ty si věřící, jak to asi potom bude vypadat. Jak bude fungovat váš život společně. Jak to bude šlapat. Rovněž také vlastně můžeme posuzovat lidi, kteří jsou takový kandidáti vlastně na vedoucí sboru, na episkopy, tedy pastory, biskupy, starší nebo diakoni, jestli mají charakter a jestli mají ty vlastnosti, které podle Božího slova mají mít. To je 1. Timoteova ve 3. kapitole. No a nakonec mám poslední věc. 1. Tesalonicenským 5.14. Klademe vám na srdce, bratři, kárejte neukázněné, těžte malomyslné, ujímejte se slabých, se všemi mějte trpělivost. Jinými slovy, rozsoudit to, jestli ten člověk je neukázněný nebo je malomyslný, v případě slabý, to by asi také neměl být žádný problém. Ale v souladu s tím, že také tomu člověku potom i máme pomoci. Je to fajn, jako když budu někoho vidět, že je slabý, že potřebuje pomoc a tu pomoc mu nenabídnu, tak k čemu to? Ježíš potom mluví o takovém příkladu trámu a třísce, takovou nadsázkou, a on tam vlastně ukazuje hodně vážnou věc, že se mnozí lidé snaží poukazovat na chyby druhých, ostatních. Často jsou to malichernosti a drobné věci, i když někdy, jak se říká, v tom oku píchají, ale vlastně ty svoje vlastně jako nevidí. Nedokážou vlastně je přijmout, nedokážou je vidět, mají nepokorné srdce. A v tomto případě Ježíš říká, tady je marná snaha těm lidem pomoci, protože pro tu svoji nepokoru, pro tu slepotu a nespravedlnost, tak spíš ten člověk s tím trámem tomu s tou třískou ublíží, než pomůže. A víme, že my lidé máme takovou tendenci, když už něco posuzujeme nebo soudíme, tak jsme někdy v tom velmi takový tvrdí, takový nekompromisní, takový silní. Já jsem kdysi dávno nad těmi věcmi přemýšlel, když jsem měl rozsuzovat nějaké věci a říkal, pane, jak já k tomu mám přistoupit? Pán mu řekl tady toto. Jakým soudem chceš, abys ty byl souzený, ty posuzovaný? Tak posuzuj i ty. Dívej se na to, jak ty bys chtěl, abych se na tebe díval já, kdyby ty byl v takové situaci. Takže někdy jsme tvrdí v těch soudech a na druhou stranu sami chceme být co nejmírněji a nejmilostivěji posuzování. A vlastně jedna z taky velmi zlých, možná nejhorších věcí je, když člověk soudí a stará se o věci, po kterých mu vůbec nic není. Já jsem si vybral z komentáře zase od Bohuše Vojnara a tam mimo jiné říká, to mám tak jako jenom zkráceně napsané, například to, že odpovědnost za správu sboru, za tím dohledem nad učením, nad tím, aby ty věci ve sboru běžely dobře a správně, je z odpovědnosti především pastora, vedoucích a starších. Ale často se stanou lidé, kteří se začnou o tyto věci starat, a on tam vzpomíná z 1. Petrově ze 4. kapitole 15. verši, je napsané to slovo pro takové lidi pletichář. A je zajímavé, že když si ten přečtete, tak on tam staví do jedné roviny vrahy, zloděje, lupiče a pleticháře. Takže on tam pak dodává takovou věc, no komu se to nelíbí, tak až bude v nebi, tak si o tom může s Petrem popovídat. A dostáváme se k té poslední části, tomu 6. verši. Co je svaté, co nemáme dávat psůma, co jsou ty perly, které nemáme házet před svině. Zase jsme jakoby vybízeni k rozsuzování. Víme, že tyto zvířata byly dané, se o nich mluví jako o nečistých. A často vlastně se o nečistých v souvislosti vlastně biblickém a starozákonní mluvilo o pohanech, že jsou to lidé nečistí. Ale myslím si, že tady jde a on sám víme, že Ježíš převádně sloužil Židům, ale samozřejmě víme, že se služba později potom rozšířila i na nás, na pohany. Ty svaté věci, ta perla, o kterých tady mluví, vlastně souvisí vlastně se slovem, s evangeliem Pána Ježíše Krista, s kázáním a pozváním do Božího království. Protože když já se zamyslím, co je pro mě tak vzácné, co je pro mě tou perlou, pro kterou bych dokázal všechno opustit, co je pro mě svaté, tak není to právě to slovo spásy, které ke mně přišlo. Není to slovo evangelia, které mě zachránilo, spasilo, které mě dává naději na nový život, na věčný život, na odpuštění hříchu. Takže toto jsou ty věci, které jsou vzácné a drahé. A my bychom je i takovým způsobem měli předávat dál. Tedy mluvit o Ježíši, o jeho pozvání, o evangeliu království Božího se vší vážností, s vděčností a s úctou. Ale pokud ti lidé, když jim tyto vzácné věci předkládáme, tak nějak schazují, nebo pohrdají, nebo se jim vysmívají, tak my nejsme povinni jim tyto věci předkládat. Protože jsou lidé, kteří naopak tyto věci jako poklad do svého života přijímají. Touží po něm, aniž ho viděli, aniž ho znají, a jsou za něho vděční. Jsou za něho vděční, když jim tu perlu a když jim ty svaté věci dáte. A jak říkám, na druhou stranu jsou lidé, kteří se často začnou chovat hrubě, vlastně nejen k tomu, co jim je předkládáno, ale i k vám samotným, jak tam Ježíš vzpomíná. Zde si tu napsal, často se ten člověk, když někdo pohrdá tou perlou a reaguje, tak se chová jak vzteklé prase nebo jak pes. Ježíš sám vzpomíná, když vysílá učedníky, říká, když přijdete do toho města, tam vás přijmou, vy tam nesete mé slovo, nesete tam Boží království, vy tam máte jen uzdravovat, vymítat démony a nést a kázat, mluvit o Božím království, které přichází. A pokud vás lidi nepřijmou, tak prostě setřeste prach z těch bod a běžte dál a běžte tam, kde vás přijmou, a tam zůstaňte a tam těm lidem služte a tam ty perly a ty svaté věci dávejte. Blíží se závěr. Když jsem si to kázání chystal, tak mě běželo v hlavě hodně vážných myšlenek. A přiznám se, že já jsem i začal vzpomínat na své soudy o druhých lidech. Začal jsem přemýšlet, jestli když jsem kdy řekl něco špatného, nebo jsem někoho posuzoval, ať už v srdci nebo ústy. Vzpomínal jsem často situace, kdy se mi to stalo, já jsem pak toho velmi litoval a modlil jsem se za to a prosil jsem za odpuštění. Jak to mohu dělat? Když Ježíš zemřel za moje hříchy stejně jako za jejich. Stejně i já spoléhám na Boží milost. Stejně i já jsem rád, když se o mně mluví, když už tak pěkně a ne pomlouvačně. Stejně i já jsem rád, když něco dělám špatně, že mě hned někdo neodsoudí a nabídne mi pomoc nebo modlitbu. Myslím si, že pokud jsou takové věci vlastně v našem srdci nebo v naší minulosti, a já jsem nad tím vážně přemýšlel, protože to slovo pro mě je strašně silné. A Ježíš to opravdu dává jako velice vážnou výzvu a varování. Pokud soudíte a jak soudíte, tak budete i vysouzeni. A já bych nechtěl být souzen. Já jsem jednou zažil soud, jsem to vzpomínal, jestli na vojně, tam ten kluk něco provedl a byl vojenský soud jako na odražení, aby to viděli ostatní vojáci, tak ho udělali přímo v té politické místnosti, kterou jsme tam měli, na té ubikaci, tak tam přijel soudce, přijel tam žalobce. Řeknu vám jednu věc, asi nemůžu vzpomenout, že tam byl obhájce. Buď ho zapomněli, nebo já si nespomenu fakt, že by tam byl. A ten kluk, který udělal nějakou lumpárnu, asi, nevím, jestli něco, kde, on byl takový prostoduchý, když to takto řeknu. Byl to prostoduchý človíček. Takový bylo vidět, že nějak tak moc mu to nemyslelo, byl takový velmi jednoduchý, takový strašně malé postavy, asi hodně zažil, když byl malý u útisku a bylo vidět asi, že to už někdy poznáte, že ten člověk, jak se říká, pochází, jak říkali komunisté, z rozvrácených rodin. A tohoto člověka, my jsme museli jít povinně na ten soud a tam jsme toho byli svědky. Ale si na to vzpomínám, jak mi vždycky pojme hrůza, protože to bylo něco hrozného. Oni toho kluka odsoudili, my si mu dali tenkrát půl roku nebo rok, nevím už, v tom vojenském věznici v Sabinově, která tenkrát byla. A mně u toho bylo fakt hrozně. Tak jsem si říkal, nechtěl bych se nikdy před takový vlastně hrozný soud dostat. A já bych vás chtěl teďka vyzvat, teďka nakonec tohoto kázání, pokud nechme chvilku prostora, abych poprosil Marka, kdyby zahrál chválu teďka, abyste během té chvály vy sami přemýšleli. Abyste se jako odevzdali Pánu, Duchu Svatému, aby vy jste ve své mysli si teď promítli ty situace různé v životě, které jste zažili, aby vám Pán Bůh připomněl, jestli i vy na sebe nenesete nějakou tu tíhu soudu, když jste soudili prostě druhé lidi. Když jste soudili to či ono, aniž vám to přináleželo. Abyste to zvážili před Bohem. A pokud uvidíte, že to tak je a Pán Bůh vám připomene ty věci, tak je prostě vyznejte. Řekněte, Pane, prosím, odpusť mi mé souzení. Kéž umím rozsuzovat sám sebe. Pokud máte pocit, nebo víte, že zrovna v tu chvíli, že i tu někdo je, koho jste odsuzovali, nemusíte mu říkat v čem, nebo za co, tomu neříkejte. Byste ho ještě uvedli do špatných věcí. Ale můžete mi říct, prostě měl jsem na tebe možná, anebo radši to nedělejte. Zbytečně můžete někoho tím nedobře ovlivnit. Spíš se za to modlete. A já mám tak na srdci, protože možná tak si už nespomenu. Pokud já jsem o někom z vás, nebo o tom, co děláte a jak děláte, mluvíš zlé, tak vás prosím o odpuštění. Ať už jestli se vám to doneslo, nebo nedoneslo. Já prostě toužím mít čisté svědomí před Bohem i v této věci. A tak se modlím. Pane Ježíši Kriste. Modlím se, Bože. Děkuji ti za tvé slovo. Za to slovo, které je tak vážné. Které je tak silné, které je tak varující. Děkuji ti za to, Pane, že někdy nám ty věci nedochází, když je čteme, Pane. Ale díky Bohu, když nám dojdou. Tak já se modlím za sebe, za každého z nás, Pane. Zmiluj se nad námi. A nesuď nás tím soudem, kterým jsme soudili my někoho. Nebuď k nám tak tvrdí, jak my jsme byli tvrdí druhým. Prosím. Pane Ježíši Kriste. Prosím tě, Duchu Svatý, připomeň nám dneska naše selhání, naše soudy. Dej nám milost pokání, dej nám i prožit tvého odpuštění. Chvala a sláva.